Vidíte, jsem celý černý a už jsem ztratil jedno srdce, to protože jsem zapomněl, jak se používá Mom's Knife. Každopádně dnešní challenge se jmenuje, což úplně nevím, co to znamená, nebo nedává to smysl po přeložení, takhle Devil Ground, anebo Isaac's Revenge. Budeme tomu říkat radši Isaac's Revenge. Tuto challenge navrhl Erik Rusnak 550, takže za tomu děkuju. Itemy, který máme, je Mom's Knife, jak si můžete všimnout, The Mark, což nám přidává damage a jedno modrý srdce, Lord of the Pit, to znamená, že můžeme lítat, a pak ještě Black Pony, který je prej jenom na efekt. Takže jsme docela silní, z Mom's Knife máme zakázaný Item Room a Angel Room a můžeme jít do shopu, do arcadeu, do Secret Roomu a do Devil Roomu. Tak jo, taky jsem získal tady Joker kartu na začátku, takže uvidíme, jak to půjde. Každopádně naším úkolem je zabít Satana, tak se o to pokusíme a vy nezapomeňte. No, vlastně lítáme, tak se tam můžeme dostat. Do Item Roomu nemůžeme, podíváme se, o co přicházíme. Seranian, což nám zvyšuje fire rate, což není úplně zase tak hrozný. Ne, nemůže střílet, já jsem si to myslel. Tak je tady všechny zničíme. Počkáme, až do nás naběhne. Tak. Opatrně, já se musím trošku s nožem naučit manipulovat. Protože už jsem ho, kurňa, dlouho neměl. Vybouchneme tohle, co jsem chtěl říct, jo. Nezapomeňte postovat své custom challenge do komentů, já opět udělám tu, která bude mít nejvíc palců. Je možný, že tady ta, necháme je do sebe narazit, tady ta challenge není teďka momentálně, že má nejvíc upvotů, to se může stát, jelikož já jsem to dělal v podstatě pár hodin po videu, nebo možná den po videu, potom kapalý custom challenge třetí. To znamená, že je možný, že to nějaká challenge už překonala, nicméně v jednu chvíli tohle byla... Ups, já jsem zapomněl, že střílí. V jednu chvíli tohle byla custom challenge, která měla nejvíc palců. To znamená, že to neporušujeme rozhodně. Dostaneme z něj modrý srdce a dostaneme tady familiara, Little Steve, který je jeden z mých nejoblíbenějších, hned po Devil Baby. A my se podíváme, ještě se podíváme do Secret Roomu, když už tam můžeme jít. Tak, podle mě tady bude, jo, je tam, protože potřebujeme peníze do shopu. Jelikož tak budeme získat, i když my vlastně za stolik itemů nepotřebujeme. Jediný víc, co se mi hodilo, je, kdybych nebyl tak rychlej, protože to zase bude moje zkáza. A jdeme dál. Jdeme dál. Taky bychom, i když máme na to dost málo těch, počkáme, až se do nás skočí. No tak. Sakra. Na ten mám znát, nejsem vůbec zvyklý, Ne. Já to neřeknu. Prostě na ten mám znát, nejsem vůbec zvyklý. To znamená, že to může způsobit pár nepříjemných. No, já jsem to nechtěl říct, jsem chtěl jít do toho self-sacrifice roomu. Nevadí. Může to způsobit pár blbých damagí, který dostanu. Ale to se nedá nic dělat. Už stačí, že vůbec ten Mom's Knife máme, protože to je naprosto skvělý damage. A ještě Little Steve odvádí taky hodně dobrý kus práce. No tak. Umři. Jeden tvej. Blbej. Blbej, ne, druhý mrtvej, tak. Strašně moc dostáváme modrých skal, z nějakého důvodu, asi jsme byli hodní. Asi jsme nezlobili tenhle rok, tak ty by měli padnout hned, poměrně, no. Jen si na mě naleďte. A mrtvá. Klíč, nevím, jestli se nám bude přímo hodit, ale zase máme hodně peněz a pokud dostaneme ještě pokud dostaneme ještě 4 centy na tomhle patře, tak bychom se mohli podívat do toho. Do shopu. Ale nejdřív se podíváme, jestli tady není Secret Room. Zkusíme tady vlevo, protože většinou vedle boss roomu nebejvá a to z toho důvodu. No já jsem teď nechtěl použít. Sakra, Bob's Rotten Head.
tak to škoda, že si to nemůžeme vzít. Protože to by byl dobrý item. Sakra. Ale, ne, tohle jsem nechtěl, něco zkusíme se podívat, když už jsme tady. Jestli tam není další, si kdy tam není. Nevadí, já vlastně můžu používat toho ponyho, na to jsem úplně zapomněl. Tak, už tam rovnou půjdeme, když jsme tady, a je tady mapa, kterou bych si klidně vzal. Ale bohužel na ní nemáme peníze, což mě mrzí. Takže budeme muset jít asi na bossa. Já mám pocit, že jsem něco říkal, a že jsem to nedořekl, jak jsem vlez do toho secret roomu. Sakra. Já si myslím, že sem nemůžeš na mě, ne? Nebo může? Ne, nemůže. Aha. Ha, ha, ha. Jak tam skáče na místě? Jak si vůbec neví rady? Já se mu ani nedivím. Tak ten umřel jedna radost, dostaneme HP up. Což bychom mohli v Devil Roomu proměnit. Máme povolený Devil Roomy? Angel Room máme zakázaný. Jo, Devil Roomy máme povolený. Což bychom mohli proměnit v Krampuse. Což se mi moc nelíbí. Protože na Krampusovi vždycky dostanu z nějakého důvodu čočky. Da, a teďka to budeme hrát. Budeme hrát bezpečně. Aha. Už jsem stihnul utíct. Dobrý. Teď jsem mu nestihl dát. Teď to bylo. Cestou zpátky nedává ten meč, teda. Ne ten meč, ten nůž. Nedává zdaleka tolik damage, což je asi pochopitelný. To by bylo moc. Moc imba. Já to musím pořádně nabít. Tak. To se povedlo. Nedostali jsme ani damage jeden jsme nedostali, respektive jsme neztratili ani jeden, že vem si Lamp of Coal. Lamp of Coal co dělá je, že čím dál vystřelíte, tím to dává větší damage. Což si nejsem úplně jistý, jestli to vůbec nějak ovlivňuje, mám znaj. A já mám takový nutkání podívat se tam nahoru a ztratit tím jedno modré srdce. To není zas tak hrozný, tak to zkusíme. Vlastně my stanovíme jenom půlku tím, že můžeme lítat. A jsou tam mouchy. Tak to je dobrý. Tak to si necháme na příští patro aspoň. Já jsem úplně zapomněl, že když lítáme, tak ztratíme vlastně jenom až cestou zpátky. To znamená, kdyby tam byly telepils ještě a vyportovali nás ven, tak nestratíme ani jeden život, což je dobrý. A zase jsme otevřeli hned shop, tak tam rovnou můžeme pojít. A zase tam je mapa. Tak to je dobrý. No tak. A náš nůž je teďka černý. No, tak to zastřel ty, když nic jinýho. Tak. Takže na tomhle patře už bych opravdu rád získal těch 15 centů a už to skoro. Už to taky skoro vypadá, že je získáme. No tak. Umři, jeden mrtvej. A Moucha umře. Sakra, ten najist mě tak blbě manipuluje. Počkáme, že bouchne bomba. Půjdu se podívat sem na to. Víte co, já nevím totiž, jestli se toho poníka můžu zbavit nebo ne. No nic. Zrovna tohle bych si klidně jako vzal sebou. Ale protože jako lítat můžeme a nikde není napsaný, že se toho nemůžeme zbavit toho poníka. Tak já ho tady nechám. Doufám, že na mě nebudete moc naštvaný. Ale už tak nemůžeme jít do žádných. Shit. Do žádných secret roomů. Ups. Tak ty jsem nechtěl zabít, ale stejně vybouchli. Co se dá dělat? A asi půjdeme hned. Protože já budu ty srdce potřebovat. To je taky jeden důvod, proč jsem si vzal Book of Revelations. A taky mi přijde opravdu toho poníka jako zbytečný. To bylo jen tak uhnutí teda. Vememe si tady Cube of Meat. Aha, jsem zapomněl, že ta mrcha střílí taky. Tak. Ne, ještě. Teď, ne. Tak teď. Jo, mrtvej. Dobrý, chybě v mír. A Jokera si asi nechám ještě na jiný patro. Protože ani nevím proč, ale mám moc málo srdcí na to, abych si teďka hrál s Devil Roomem. Vememe si tu mapu. Yes, už jenom kompas. A bude mi to vyhovovat. Blbě, dobrý. To byl dobrý dodge. Za ten se musím pochválit.
toho zabije ten nůž, dobře, já myslím, že ho zabije ten Little Steve. Co to je? Bad Trip? Pretty Fly. Tak to je hodně dobrý, protože teďka máme hodně slušnou ochranu. A co je tady? 3 centy? Tak to není zas tak výborný teda, v podstatě je nám to k ničemu, když to tak řeknu. Protože si nejsem jistý, jestli stihneme nahrabat 15 centů do... Wow, to bylo daleko. Jestli stihneme nahrabat 15 centů do dalšího roomu. To nevím, jak to, že to rozbilo ty dveře, ale mě to nebo že by mě to trefilo? Ne, já myslím, že mě to netrefilo. Nebo mě to trefilo? Asi mě to trefilo. Dávalo by to smysl. Tak, fistula. Podle mě nebude žádný problém pro nás. Paráda. Modrý srdce. A... tady ty paní mají hodně životů. Já se ani nejsem jistý, jestli Marka vůbec... Wow, ten to na mě šoupnul. Jestli ještě nějaký damage ovlivňují, mám snipe. Ale mám dojem, že jo. Že by měli. I když... Těžko říct, jestli nám dává mám snipe maximum damage. Někde jsem slyšel, že dává. Zase na druhou stranu se mi zdá, že některý lidi občas, i když mají jenom mám snipe, tak mají třeba větší damage, když nazbírají nějaký věci, které zvyšují ten damage, což by jako dávalo smysl, ale podíváme se, co je v ní. A je to teleport. Tak to je k ničemu, nebo není to k ničemu, ale není to úplně, no je to k ničemu. Nám je to teďka k ničemu. Sakra blbec. Ty se tam zrovna spawnul, jak se tam vždycky spawnul, přímo u mě. Už bych si měl zapamatovat taky po těch hodinách, co hraju Isaaca, kde se kdo spawnuje. Kličkuj. Tady na tom je dobrý, že jak ten mám snipe nabíjíte, tak to znamená, že Steve bude v podstatě střílet úplně konstantně. Tak to aspoň vezmeme a vrátíme to zpátky. Možná si říkáte, proč to sakra nepoužiješ? Třeba se dostaneš do Error Roomu. To je klidně možný, jenže já se tam dostat nechci, protože bych tím ztratil Book of Revelations, která může být hodně důležitá pro nás. Taky se mi zdá, že nedáváme takový damage, kterou bychom měli dávat. A pravděpodobně je to tím, že máme Eve, protože ta má jenom jednu čárku damage. Takže to může být způsobený tím umbilical cord, vemu si to. Myslím, že když jste na nějak polovině srdce nebo něco podobného, tak vám to hodí nějakého familiára. Tady je greed. Sakra. Umři. Greede, pojď. Zabij ho. Tak, jsem chtěl, aby po nás jednou vystřelil. Už se povedlo. Ať ho zabijeme. Dostaneme z něj 9 centů, tam ten jeden cent tam ztratil, takže ten se nepočítá, dostaneme 10 centů za celkově ten room. Takže možná ještě v dalším patře se podíváme na to, do shopu. Ale nejsem si moc jistý, sakra, každopádně se tam asi podíváme. Trollbomba, ne! Dobrý, každopádně se tam asi podíváme. Ale nevím, jestli budeme mít peníze na to, si tam něco koupit. Hlavně ani nevím, jestli budeme mít... Tak, pojď do něj. Jestli budeme mít vůbec... Jo, klíč máme, teďka jsme ho získali. Teďka teda... Nevím. Toho to nechám. Nevím, co se stalo. Ale každopádně mě asi zachránila Cube of Meat a ta moucha. Jinak si nedokážu představit, jak to, že jsem to přežil. Ještě jsme tak rychlí. Tak, zničíme tady to poop. Získáme z toho spousta peněz, to znamená, že v dalším patře určitě můžeme jít do shopu. Tady jsme v shopu byli, tady byl greed a asi tady už nic jiného dělat ani nemusíme. Tenhle dropuje peníze, pokud se nemýlím, a dokonce nám dropnul dime. Tak to je úžasný. A je mrtvej. My se bohužel nedostaneme do toho devil roomu, ale máme meat, což nám i zvyšuje damage a
Víte co? Zkusíme to, třeba tam bude něco za jedno srdce. A je to Angel Room. A ty máme zakázaný. Damn it! Zrovna bych si klidně ten Ostec up vzal. No, co se dá dělat. Budeme ho tam od muzet nechat. Ačkoliv mě to velice tíží, velice trápí. Tudy? Ne, tady jsme začali. Znamená, že půjdeme... A tady doprava? Tady doprava. Takže se podíváme, jestli... Tady není ten. Není tam. Nevadí. Za zkoušku to stálo. Bálíme se v penězích. Opravdu. Doslova. No jo, já vím, no, ale... Ani nevíte, jak mě to štve, co tam nechat. Takový dobrý item zrovna. Co se dá dělat? A zase máme Curse of Darkness. Co jsme komu udělali, sakra? Já my vlastně na to můžeme vletět, hahaha. Dobrý. A tady ty by měly být v pohodě. Jelikož stačí, když akorát budete stát před nima, občas to stačí teda. Asi nesmíme zase úplně stát před nima. Ne. Tak, počkáme. A teďka ho zabijeme. Jo. Doplníme si životy. A... Budeme doufat, že... Že se tohle přesně nestane, co se teďka stalo. Já jak jsem úplně zapomněl, že lítám. Jsem moc nečekal, že tam budu moc vletět k němu. Malinko mě to překvapilo. Tak tohle už doděláme, ne? Ten je mrtvej. A co ty? Taky mrtvej. Book of Revelations. A my můžeme sem. Skeleton Key. No, asi si ho vemu, no. Asi si ho vemu. Teď jsem naběh přímo do toho. Naštěstí mě to netrefilo. Tenhle run je těžší, než jsem si čekal, ale... Připisuju to... Mí naprostý neschopnosti ovládat Mom's Knife, teda. Sakra. Hopr. Kurňa, co to dělám? Co to dělám? Jako zatím se držíme, to ne, že ne? A nevím ani, jak je to možný, abych se přiznal. Ještě, že si to na poslední chvíli rozmyslel. Tak, mrtvej. Tenhle není mrtvej. Je tě mrtvej. A vedle. A mrtvej. Paráda. Co tam je? Modrý srdce. Ty nám taky dropujou nějak hodně poslední dobou. To mě trošku překvapuje, abych se přiznal. Co bych chtěl? Haha, jak se oddělil? Asi Little Steve zaúřadoval. Což za to má ode mě jedině pochvalu. Tak se mi povedlo, protože jsem zničil toho lípra uprostřed. Depth 1, jo dobrý. Takže ještě můžeme. Ještě můžeme na bose. Já jsem věděl, že to bude apokalypsa. Dobrý. Opatrně. Nenech se vybouchnout žádnou bombou. Au. Nebo popřípadně nenech se trefit tady tím. Tady ten typan, na tomhle typanovi je hrozný, že... On běhá tak rychle, že se dostane i přes kameny občas. On se tam prostě prorve a nezajímá ho to. Tak jo, to je dobrý, protože teďka máme dva familiary, který střílejí podle toho, jak vy nabíjíte, nebo respektive jak vy střílíte. To znamená, že budou střílet úplně pořád. Moucha mrtvá, co tady ten? Může se ještě rozjet? Asi ten už se asi rozjet nemůže. Tak zabijem mouchu. Teďka zabijem tohohle typana, můžeme se rovnou podívat, o co přicházíme. Přicházíme o shoot the whoop. To není zas tak hrozný. Není to vůbec zas tak hrozný. Sakra, no, co se dá dělat. Já jsem přesně věděl, že bohužel s tím nožem se tomu nemáme jak vyhnout. World, tak to je nám k ničemu, protože máme mapu. Co dělá pilulka? Tears up, to by mohlo zrychlit nabíjení nože. Ale nejsem si tím úplně jistý. Protože nikdo to pořádně neví, nebo možná někdo to ví. Ale asi to bude jenom Ed McMillan, který tuhle hru udělal. Jak přesně tyhle staty ovlivňujou Mom's Knife. Protože
Já to nevím teda. Umři. Tak, dobrý. Klíč, penny, nebo cent, respektive to nejsou penny. Ach, to jsme docela slušně prodrali. Taky dostaneme nikl z toho hovínka. Což není úplně obvyklá věc. O to se postarají moji familiéři. Shop. To víte, že jo? Ne, to není shop. Ale je to... Book of Sin. Podívám se, co tam je. Jeden peníz. A Book of Belial. Tak jo. Dvě knihovny už jsme měli za tohle. Book of Belial je dobrá, no. Protože nám to dá spousty damage navíc. Bohužel. Ale... No, vidíte? Ty modrý srdce prostě potřebujeme. Podíváme se sem ještě. Leather. Tak, jestli něco nepotřebujeme, tak je to všechno, co je teďka v shopu. Sakra, já doufal v nějaký Nuns Habit nebo něco podobného. Aspoň se teďka, když nic jiného, můžeme podívat do tady toho self-sacrifice roomu. Třeba tam bude nějaký modrý srdce. Ne, to si děláte srandu ze mě. Takový skvělý itemy tam musím nechávat. Ach, jich, ouvej. A teď se tam chci ještě vrátit, protože tam je to... Jo, vlastně ne, nepotřebuji, protože jsme nestratili žádný srdce. No jo, tak jdeme do dalšího patra, no. Ach jo, taková smolka. A je samozřejmě, že je to nekropolis, jak jinak. Takže může to být... Tak zkusíme tady, stejně se chceme podívat do toho. Tak tohle využijeme. Myslím, že totiž budeme mít v... Isaac's Fork, tak můžeš to vzít, protože stejně se asi na půl srdce hned tak nedostaneme. Isaac's Fork nám dává lifesteal. Pushpin nepotřebujeme. Pushpin... modrý srdce ale potřebujeme. Tak, super. A další. Si ho vezmeme znova. Žádný problém, jo, vlastně nemusím střílet. Proč střílim? Máme spousty peněz a v shopu pravděpodobně bude... tak to si vemu. To myslím, že nám totiž zvyšuje damage. Jak říkám, vždycky si to pletu s tím, jak se jmenuje. Ne, tady to myslím, že zrovna zvyšuje rychlost naší. Curved Horn zvyšuje damage lehce. Ne. Tak, já půjdu sem. Tamhle jsou všichni narvaný u sebe. A samozřejmě, že... bude ten můj familiar střílet na ty masky jenom. Tak, to bylo dobrý. To bylo taky dobrý. Teď už jsou dvě mrtví. Už jsou tři mrtví. A už jsou čtyři mrtví. Para, ne, jsem nechtěl. Ne, jsem taky nechtěl, ještě se podíváme nejdřív sem. Ne! Jo, dobrý. Já si zapomenu na to, že oni to můžou odstřelit. Spousty peněz. Takže co, vystřelí po nás? Zkusí to? Ne. Možná to chtěl zkusit, ale nestihnul to. Rád bych to... Shop. Sakra. Teď nás zachránil teda ten. Jak se mu nadává? Meat Boy. Tak, dobrý. Pojď, tak ho zastřel. Zastřel ho. A já se zastřelím sám. Když jsi tak neschopný mít boji... No, takhle je mi jedno... No, otevři to, já vím, že to můžu obletět, ale chtěl jsem vám ukázat, jak je mi jedno, že ztratím klíče, ale tak dobře, no. Podíváme se, co ztrácíme, když máme tolik klíčů, mám zpět, tak to v podstatě nepřicházíme o nic. Já jsem věděl, že tady ten boss bude, ale... Já tam ještě jít nechci. Protože proč? Protože se chci podívat do shopu. Je to naše poslední příležitost získat nějaký dobrý item. A kdyby to měl být třeba Nuns Habit, tak bych byl moc šťastný dustík. Získáme něco? Nezískáme. Získáme jedno nabití. A tyto ty paní dávají, myslím, taky jedno celé srdce. Takže my se schováme takhle chytře sem a oni na nás nemůžou. Tak, dobrý. To bylo chytrý od nás. Greedy. Greedy, ty nám moc nevaděj. Ne, já jsem se tam zasek. Za co jsem se tam zasek, jo? Myslím, že familiar ho zabil teďka náš. Za což mu děkuju.
Dobrý. A pečem na ní. Nebudem se... ta bo dělá bum bum bum. A udělala bum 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 přímo na nás. Opatrně, opatrně. Opatrně. Tak a pryč. A ne. Ne, sakra. Tyhle mrchy dělají jedno celé srdce. Ne. Tohle nebylo dobrý. Vůbec nebylo dobrý. Až to bylo možná i špatný. Ne. On ten taret je všechny postřílí. A oni mi tady budou všichni lítat naraz. Což se mi vůbec nelíbí. A nebo nám taky pomůže. Dobrý. Tak nám pro jednou pomoh. Já to ještě nepoužiju. A řeknu vám přesně proč. Protože se chci podívat do toho Soul Sacrifice Roomu nahoře. Možná trávíme tady na tom patře zbytečně moc času, ale já potřebuji získat všechny výhody, které můžu. Takže doufám, že tady bude nějaký něco dobrýho. No, jedno modrý srdce. Není to úplně to nejhorší. A ještě se chci podívat taky do toho shopu. O, teď se nám podařilo... Viděli jste to? Podařilo se nám vystřelit křížem, což s nožem nemá být možný, ani když ho zamíříte. Podívejte, teďka sice mířím křížem, ale když to pustím, tak on vystřelí rovně. Vidíte to? Nebo respektive nějakým směrem, a? Nevím, jak se to stalo. Čím jsme si to zasloužili. Teď nevím, jak, co se děje, ale nedostali jsme ještě žádný damage. Takže si nebudu stěžovat. Musíme zabít tady toho typana. Postarejte se o něj, familiéři. Dobrý. Tak, teďka už to, já už to nechám na vás, hele. No dobře, tak tohle mochu možná zabiju. To ještě zvládnu. Tady je náš shop. Paráda. Greed, ať tam není, prosím. Je tam greed. No tak, super. To se mi nelíbí. Jako sice z toho budou nějaký peníze, které nám jsou úplně k ničemu. Ale co se dá dělat? To bylo blízko. Mrtvej greed. Dostaneme z něj 6 centů. Což opravdu nevím, k čemu nám to bude. Možná se nám to podaří proměnit nějaký třeba modrý srdce. V tom trinket machineu, ale pochybuju. A my se vrhneme na mámu. A půjdeme na ní po hlavě s jejím nožem. Myslím, že z toho asi nebude moc nadšená. Já vím, že já bych z toho nebyl nadšený, kdybyste na mě naběhli s mým nožem. Poslední šanci získat tady nějaký itemy. To z něho, kdyby to říkal vám, co? Ale říkám to sám sobě. Tady, víte co? Aspoň můžu zkusit něco z toho vytěžit. Peníze, ne? Tak jestli z toho něco nepotřebuji vytěžit, tak jsou to peníze. Ani nevím, co doufám, abych se přiznal. Vážně ne. Možná klíč? Ne. Klíč vážně nepotřebuju. Srdce taky červený nepotřebuju. Modrý srdce to má tak malou šanci dát, že to nemá cenu ani zkoušet. Takže asi to vybouchnu. Asi jo. Tak jo. Bum. Třeba nám něco dá. Dá nám 3 centy. Tak ty taky nepotřebujeme. Co se dá dělat? A půjdeme na mámu a zkusíme ji zničit. A je to červená máma, kterou nemám moc rád, ale když to uděláme chytře, tak tohle se nepočítalo jako chytrý, totiž tohle taky ne. Teďka dobrý. Tam ty triple shoty jsou totiž nejhorší, ale dobrý, vzali jsme to dobře. A dostaneme ještě HP up, stem cells, a můžeme se vrhnout do dalšího patra. Tak v podstatě jsme ztratili nějaký modrý srdce, no, tak ty jsou, nepostradatelný, ne. Jo, dobrý. Ani nevím, co jsem doufal, epic fetus, ale ten by nám v podstatě asi byl k ničemu, protože myslím, že když ho vemete s máminým nožem, tak
se ani nic nestane, pokud se nemýlím. No tak, umři, ty taky. A ty, víš co? No tak. Tak, dobrý, mrtvej. Jsem čekal, jestli to bude fungovat, ale proč by to nefungovalo, že jo? Dobrý, dostaneme z něj kartu, což bude, doufám, že něco lepšího než World. A je to Magician, což jsou naváděný střely na jeden room, což nám je zmámeným nožem úplně k ničemu. Takže v podstatě, no ale do pytle. Korně, já jsem měl zůstat tady nad tím. Zbytečně jsem ztratil, wow, dvě srdce. Pilulka, Tears Up, berem a budeme se podívat. Wow, bomba. Tak to je bomba teda. Doufám, že bude tady, mamino srdce. Protože... Jako mamino srdce? Ne, tohle vlastně ještě není ani mamino srdce. Ještě k tomu. To je teprve... A není tady. Není tady. A ještě tady máme takový... Blbý ty. Nepřátelé. Pilulka, full health. Pretty fly. Super. To je dobře. To je dobrý, protože... Teďka máme plnou ochranu. Seberem tady srdce. Šli jsme úplně blbým směrem. Ale s tím se nedá nic dělat. Magiciana tam klidně můžeme nechat. Dobrý. Zkusíme pozbírat víc srdcí cestou. A čeho bych chtěl dosáhnout? Nejsem si úplně jistý, jestli se nám podaří zabít toho satana. Protože jsem dneska nějak z formy. To je asi jediný důvod. No, vidíte? A jsem možná moc rychle, jsem si neměl brát ten goat hoof. Tak aspoň tady dostaneme tady to jedno červené srdce. Pilka Tears Up, další. Já vážně nevím. No, víte, možná... Možná to ten nůž ovlivňuje trošku. Tak, tady je důležitý... nenaběhnout do nich. Jinak oni nám nic neudělají. Ještě máme pomoc. Jo, tak to určitě odemknu. Wooden Spoon. Ale víte co, když už jsme v tom, tak si to rychle zvememe. Zkusíme to tady ještě vybouchnout, třeba tady bude modrý srdce mezi tím. Nebylo. Nevadí. Za tu jednu bombu, za ten pokus mi to stálo. Umřeš tam? Umřel tam? Paráda. Tadyhle už by neměly být žádný problém, dokonce dostaneme z něj jedno velký červený srdce. Tak to je úžasný. A tady z toho další, takže se dostaneme do plných životů. Klíč nepotřebujeme, ale vezmeme si ho. Přece, wow. Umřeš? Umřel? Tyhle neumřeli, bohužel. Dva ty samý roomy za sebou jsme dostali teďka. To byl blbej damage. Blbej damage. A zase samozřejmě za to může ta rychlost, ale na to si nemůžu stěžovat, protože jsem si sám vzal tu wooden spoon. Ale abych se přiznal, tak si ani nejsem jistý, jestli vůbec na nás měla ještě nějaký efekt. Možná už jsme byli tak rychlí, že ani ne. A podíváme se každopádně, to bude asi death nebo něco takového. No, to je jasný. Prostě ta hra nám nemůže dopřát chvilku klidu. Ah, ne, teďka jsme teda byli zachráněni širým štěstím. Rozhodně to nebylo naším umem. Tak. Teď přiletí tudy, ne? Teď přiletí tudy. Ne, on ještě přiletěl ze zdola jednou, jo? Ty jo. Klid, pojď to do klidu. Teď ho zabili mý familiéři. Já si to Cube of Me nevemu, protože všichni znáte můj názor na to. Pokud neznáte, tak co Cube of Me udělá, je, že mi promění tam toho typa na chodícího typa Curse of Darkness. Mého promění na chodícího typa na a ježiš ne. A já ho mám rád pěkně takhle u mě, když mi poskytuje ochranu. Tak 24 hodinovou. Tady mrtvej. Počkáme si, až tady proběhne tenhle, skoro jsme ho dostali.
Tady toho jsme nedostali, tak teďka. Ne, zase blbě. Víte co, já si pro něj dojdu sám. Nezájem, ty taky umřeš. Dostaneme jedno modré srdce za chvíli. A pilulka je Pretty Fly, tak to je nám k ničemu, ale můžeme si ji vzít. Můžeme trošku zahazardovat a jít do arcadu. Tady to by mohlo být dobrý. Protože bychom mohli dostat HP up z toho... Z toho blood... Já si to vemu. Protože to nám dává spousta slz. Vidíte, jak jenom nám stačí krátce a ten už je nabitej. Takže myslím, že Tears Up na to má efekt, na ten Mom's Knife. Nejsem si 100% jistý. Tohle jsem nechtěl, aby se stalo. No, co se dá dělat. Třeba tady dostaneme ten... jak se to jmenuje? Skatouli. Dostaneme dva penízky. Tak to mě vůbec nejtěší. Tak pojď, Skatouli. Tak mi ho dej. No jo. No jo. A tady to asi vybouchneme, protože... všechno nám bralo jedno srdce. Já ho chci. Nesmím na to zapomenout. Nesmím na to zapomenout, jenže já si nejsem úplně jistý, jestli... můžu po tomhle jít... Sakra, jestli můžu jít pryč. Víte co? Nabijeme si jeden ten. Jeden Book of Revelations. No vidíte, už bych o něj přišel. Ještě jsem ho nevzal. Dobrý, mrtvej. Ještě si ho nevemu teda. Takhle, já vím, že už jste se možná těšili na něj, ale já si ho ještě nevemu. Tady to by mělo být celku dobrý to. Dobrý room. Pokud se mi podaří zůstat... tady Tom, v přístřeší kamenů. Objeví se někde? Objeví. Ámhle, mrtvej. Třeba bude boss room tady hned. A tady není. Je tady strašně... Strašně pomalej chub. On není zas tak pomalej. Je dost pomalej. Hlavně je mrtvej, to je důležitý. Červený... chtěl jsem to červený srdce. Tohle je... No tak. To nemá cenu dostávat se na jedno červený srdce jenom kvůli tomu, aby jsme se tam mohli podívat. Tady je slepá, že jo? Tady je slepá. A tamhle je ten náš arcade, takže k tomu si musíme pamatovat cestu. A tady jsme byli. Tady jsme nebyli. Naštěstí stál ten... Přímo uprostřed, ten laser. Laserový oko, nebo jak se to jmenuje. To znamená, že jsme ho mohli hned zabít. To nám dává víc červených srdcí. To nepotřebuju. Co je tady to? Neznámá pilulka, bad trip, ne. Friends till the end. Tak to není špatný. Dobrý. Špatný. Protože jsme přišli o naše modré srdce. Což mohlo sloužit jako ochrana. Tak zabijeme tohle a tamhle toho. Jo, oni můžou lítat. Na to nesmím zapomenout. Takže tady není, jo. To znamená, že může být ještě tady dolů. Tak tohle byl divný room. s jednou ještě k tomu přátelskou mouchou. Tak to je zničený. Jsem dobrý teda. Sun. Yes. Tak pro ty, co neví. Temis Head je dobrý. Pro ty, co neví, tak Sun plný životy, ukáže vám celou mapu a ještě dá damage bossovi. No nic, půjdeme sem. To bylo taky blbě. To bylo dobře. Necháme tam bombu. Bohužel. Neudělala žádnou práci, kterou bych chtěla, aby udělala. Ráda. A ještě zabijeme tohle z toho. Tak já si úplně nejsem jistý, jestli... Ty, už tam je ten, jo. Kde se tam vzal tak... Tak brzy. Není vždycky... No, ale tohle byl blbej damage. Tohle byl blbej damage. Mrtvej. Larry Jr. by měl být hned mrtvej. Takže ani nemusíme potřebovat bomby.
se zombíkama a na ty jsem tam možná ty bomby hodit měl, protože ty dokážou být kluci nepříjemný. Tak jediný, co se stane, že nám to možná bude trvat trošku díl, ale jinak si... dobrý, to jsem potřeboval teďka ty. Takhle, dostat je ke zdi, to je dobrý. Tak, teď už hází bomby pořád. Tak. Hlavně se vyhnout těm bombám. Problém je, že já nevidím, když ty bomby hází takhle za sebe. Přesně tak. Umři. Už ještě jedna rána. Mrtvá. Paráda. Takže, já si dojdu pro to srdce, jak jsem sliboval. A jelikož naším úkolem je zabít satana, tak nemůžeme jít do katedrály. Takže na Isaaca se nevrhneme. Což mě trošku mrzí, protože bych si ho rád zkusil pounit. Ale co se dá dělat? Dostaneme HP up, který může být pro nás hodně důležitý ve výsledku. A pokud se mi podaří proníst tu Sun kartu až k satanovi, tak to bude velký. Tak myslím, že máme velkou šanci na úspěch. Do katedrály nepůjdeme teda. Půjdeme sem do Sheolu. Tak. Curse of the Lost. Tak, Curse of the Lost není úplně tak hrozný, protože aspoň vidíme mapu, když nic jinýho. Tak, počkáme, až přestane dělat blbosti a konečně umře. No tak, už umři. Vím, že to chceš. Já jsem mu to viděl na očích. Podíváme se ještě semka, když můžeme. Co tam bude? Peníze, tak to jako ani nemusím, protože... Tak tohle... Tohle je nebezpečný. Hodně nebezpečný. Wow. Ale... Kurňa. Ne. Takovej blbej room, tyjo. Sakra. To není možný. Už jednoho zabijte aspoň. No tak. Konečně jeden je mrtvej. A druhej taky. No. Jako... To rozhodně mohlo... No tak, tenhle. Tady to, jestli nějaký room je hnusnej, tak je to tenhle. Takže tady nebudu. Ani minutu. A tady máme další hnusnej, takže... Ne, já nemůžu se odsaď vybombovat. Tyjo, tak tohle bylo jen tak, tak. Jsme šli dobrou cestou, ale... Ty roomy byly opravdu hrozný. Jako, vážně jsem nevěděl, jak se z toho mám dostat. Tři bombpláje a ještě tady ty paní, který tam dělají hrozný zmatek. Nevím. Bohužel, co se dá dělat? Nevydržela nám ten Sun karta až na toho, na satana. Což mě mrzí, nebudu lhát. Ale s tím se asi budu muset nějak vyrovnat, já jsem zapomněl úplně, že to dělá tohle. No, nevypadá to moc dobře. Hlavně když tyhle ty paní začnou... Ne, já jsem se zase o ty blbý dveře. S tím glitchem by někdo měl něco udělat. Protože to mě teďka upřímně, mě to teďka stálo to jedno srdce. Ty blbý futra. Tak, jeden je mrtvej. A jeden by měl být taky každou chvíli mrtvej, ne? Ty, kolik to má životů tady ta věc? Tak už jí zabijte někdo. Jeden peníz dostanu. Ne! To snad není možný. To snad není možný. Co jsem komu udělal? Ještě pojede jednou dolů? Ne, naštěstí už ne. Tak, ten umřel. A bohužel, myslím, že...
Myslím, že toho satana neporazíme, no. Dostali jsme opravdu špatný roomy. Můžeme se tam vrátit tady, zkusit pro to jedno... to je dokonce celý. To nevím, proč jsem ho tam nechal předtím teda. Tak jdem to zkusit, no. Jako, za to nic nedáme. Tak, vybouchly u něj přímo bomby. Jo, tak teďka, že by mě zachránil Cube of Meat. Tady toho typa nechci zabít, tak. To jsem přesně chtěl. A teď... Teďka se soustředit. To je důležitý. A mrtvej, dobrý. Mám z knife odvádí dobrý kus práce, abych se přiznal. A je mi jedno, že jsem řekl, abych se přiznal. Protože... No tak, zabij ho. Jedno srdce blbý jsme ztratili na tom. Tak pojď, ty noho, blbá. Sakra. Teď jsme to udělali blbě. Teď jsme to udělali vážně blbě. No tak, jedna noha. Ne. No jo, co se dá dělat. Každopádně, děkuju vám za to, že jste se na mě dívali a uvidíme se u příštího videa. Mějte se.